careful, Zay. Yes, Sage. Hello. Tak nic. Počkej, cože jsem to slyšel. Jets grounded. Reloading. Enemy spotted A. Wait, what? Oni to odstranili? Co? HP feed. Počkej, jebeti. To proč dělali? WTF? To tady bylo leží tak OP ta bedna. Aha, tak mi ještě luzám. Hodně štěstí tebe, no. Are you flash? To je děska do píče. Spike down A. One enemy remaining. Aim Fox. Teleport ready. Jo, banger. Můžeme to ještě tak prohrát okolo. 30 seconds left. Co mi říká, že to bude 10 seconds left. Tak ne. No tady. One B, long, pushing. I go flash. Removed. Spike planted. Last player standing. Kde ta jeta do píči? Pro mě v backsideu. One enemy remaining. Bohužel, kdyby mě někdo dal hit. A možná to tady hodinu a půl, až to žeru, jestli se zeptáš. Takový gumítky obalený v narde. A už to je pryč. Takový zelený blb. Aha, to co je tady?
Rotate. Tak půjde o to nebo ne? Mid. Počkej, mám díru v tomhle tričku. There. One enemy remaining. Fade on B. Kde je? Legit, kde je? Ty může dát ty leště. Planted. Bože, mi solo, defus, defus, defus. One enemy remaining. Wall race. Accepts. Face your fear. Do píči, ta kurva. One enemy remaining. Flawless. Barrier here. Enemy B. Hawk out. Running. Kurva, to byl menší čau. Samozřejmě, pičo. Samozřejmě, že on zabije všechny čtyři, ale poslední kokodně insta posledničku. Když drž hubu, ty děvko, pičo. Proč mám utlačit ten chamber? Já jsem se mutnul. Spike planted. Last player standing. Come on, můžu si prosím zahrát do piče? Už každý duel, co teď má insta, dostanu hlavu. Jo, ještě tohle do piče, no dá zase. Teleport's ready. Tak hlavně, že když jsem je fightil 1v3 se Spectrem, tak mě nikdo nemohl trafit, že? Remaining.
You want to play? Let's play. Tam ho možná někdo házal, tam na rýl, se teda sám nejvíc jízdla asi. One mid. Taková skyva. B, to B. Backtime. Last player standing. Ah, kamo, můžu prosím si zahrát jedno kolo. To jsou aniž bych... Se dostanu píče o insahle, o když je to ne. Není, ale ani první půl tohle, prosím. Jsem dobrače. Spike down mid. Satchel out. Je, to jsme prohráli ještě. Počkej, to mi chceš říct, že ta fejka měla doteď jeden kill a to byla ta haluzácká hlava na mě vyjebaná. To se spostává. 30 seconds left. Kam ta reska nepušuje? Enemy remaining. Spike planted. Kamo, co jsem zase dostal, ty píčo, co to je za hru, prosím, kamo. Get out of my way. Varia Yeti. Hi besties and good morning. Kamo, lodi, to je měsíce. To je to dře, to tak bude. Jak to jde? Já mám pocit, že je tady na mě. Come on! Já nevím, je to tady prostě nejlepší piče. Protože vždycky, když vyhráváme, tak jdou totální piču a když mám totální vyjebance přímo, tak jsem první prostě, kamo. Reloading. Já fole hlavně hlavně. Last player standing. Enemy down. A já prostě fole hlavně, kámo, dostanu 105 vás skrz nějakou vymrdanou stěnu, nebo kam jsem to dostal. Backside.
Reloading. No charges left. Spike is down. Spike down A. Pass. Last player standing. One enemy remaining. No, spike. Víme, kde byl ten chamber, nebo ne? Má čas jak kokot. Bad 30 seconds left. All set up. I have the spike. OK, tak ten je chamber totální vymrdaná. No tak dobrý, no. Ale jako hůře, ale to pistols. Tak je banger trepa. One enemy finished. One enemy remaining. So I can't go. Pull cap. Reloading. Blinded. Oh, you all did. I mean, never did I ever get solo. Next to the bug, all pass for. Come on. Reloading. Spike dropped. I have the spike. Found one. Reloading. Oh. Nah. Spike come on, down. Proč jsem mi takovej dílej na to? One enemy remaining. Ale vyhrajte to prostě. Nevím, proč jsi spíš, vole. Na no, týpkům přes, jak jsem rád píčit. Mohlo by to být 13-5. Nebo bych mal dát časom 5 kilů. Já jsem vás toho zasovat, kámo. Mohla se úplně na titul. Proč to bledí ta? Nice, easy. Destroyed. One enemy remaining. Last player standing. Yes, Alf. Man, why don't you plant it here when I put the fucking wall here? I got the spike. I have the spike. Come on, put yourself in a plenty bomb with a feature when you die by. Face your fear! Respect, bitcho! No to je dobrá sračka ta ulti na to, jak dlouho jako jsem hlukej. Kam by? Jaký je orb? Tady může být tu, ne? Tady není. Že může být tady? A tady? One enemy remaining. Má co sejvovat, ne? Však šel jenom ultu. Říkám, že je na exit fragy. Yep.
On může kamat už nějaká rasnou tlouhá hru do piče. Tlouhá rasu, ale. Kam ta fake je strašný kec. Found one. Barrier reloading. Hunt. Sky of the plan. The hunt begins. Halo. Spike planted. Může smalknout romantu trapu. You fought well. Přečten jako kniha, ale. Zapsám do 14. deníku. No, krása. Krása. One enemy remaining. Defusing. Defusing. Kamo pičo! Ty to hraju! One enemy remaining. For you. I have it. Just attackers with.